Číselný obor 0 až 100, strana 7, cvičení 4, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Sára má našetřeno 80 korun. A ráda by si koupila prstýnek za 94 korun. Kolik korun si musí Sára ještě našetřit? Jdeme na to má našetřeno. Sára má našetřeno, informaci získáme zde. 80 korun. A máme to znázorňovat, takže desítky, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Dopíšu 10 koruny, aby to bylo jasné. 50, 60, 70, 80. Prstýnek stojí, ráda by si koupila tady. Informace zde. 94 korun. No ale to tady v tom znázornění tady mám jenom 80. Ono se tady taky ještě kolik musí Sára ještě našetří, takže ještě musím přidat do toho znázornění, abych měl tady na ten prstýnek. Takže 94, 1, 2, 3, 4. A teď už se mi bude počítat lépe. Kolik korun si musí Sára ještě našetřit? Takže když od toho prstínku odečutu ty našetřené peníze, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, tak mi zbude tolik, kolik si musíš Sára ještě našetřit. Takže prstínek stojí 94, mám tady málo místa, nebudu psát jednotky, když je nebudu psát, tak je nebudu psát nikde v tom příkladu, minus to, co má našetřené, rovná se 14, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 14. Otázka, kolik korun si musí Sára ještě našetřit? Sára si musí ještě našetřit 14 korun. Jdeme na to. Sára, velké písmeno, jméno a začátek věty. Sára, Sára musí, mu, s měkkým i, tady to máme, ještě je š, s háčkem, jež tě, našetřit, na šet, šit, řeměká souhláska, měkké i, na setřit, na šet, šit. 14 korun. Na konci věty oznamovací. Tečka. Tak, máme vše znázorněno, vypočítáno. Sára musí ještě naše 3, 14 korun. Pro jistotu si vždycky to ještě jednou tu odpověď přečteme. Tak to já to mám. A teď co teďka vy?